Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa, který je dost speciální, protože dneska tady máme první díl Mineru 2. Já jsem strašně natěšený, protože už je to rok, co jsme, dá se říct, nehráli Miner. Jo, máte se opravdu na co těšit. Mimochodem, ještě předtím, než začneme, tak mám novej Minecraft merch v prodeji. Kdybyste o něj měli zájem, tak když tak klikněte na první odkaz dole pod videem. Myslím si, že do konce tohoto týdne by tam měly být i Minecraft trička. Takže jo, já to nebudu obkecávat a jdeme na videjko. No, můj první příchod na Miner jedničku teda byl hustší. Tohle si přijdu, jak kdybych hrál normálně solo. Tam je papoušek. Já nemůžu zoomovat, kámo. Každopádně, já nevím, jestli je tady ta life mapa. Já si bez ní úplně ztratím. Už mám jakoby v hlavě trošku, jak to bude vypadat, kde budu bydlet. Trošku jako mám nějaký plán, jo. Dneska, kámo, tam je úplná džuzna. Úplná černá díra. A železo, a zlato. Pánečku! Já se připojím a jsem tak bohatý, to není možný. Woo! Přátelé, on mi nikdo neodepsal, kámo, feels bad, man. Já chci být na tom ostrově, kde nejsou zombíci. Koukám, že oni už jsou ve Stone Age, oni už jsou úplně napřed. Já mám takový pocit, že nestíhám. Biggie, taky Stone Age, kámo, my nestíháme. Ne, tohle není žádný run, pohoda, klídek, no stress, no scare. Kámo, jaký prasák tu nedost... Hej, ten člověk, který tohle udělal, si na to, kámo, tam je další, hej, to jsou prasáci, prasáci, že jsem vůbec gamer pouští, kámo, hulváti nechutný. Daddy, chill. To, hej, normálně, kámo, bych jim dal dislike, instantně bych jim dal dislike, prasáci, kámo, jak si to můžu představovat? Later that same evening. Bomba, máme souřadnice a víte, kam půjdem? My, dámy a pánové, dneska nebudete psát, kam budu bydlet, já moc dobře vím, kam půjdu bydlet. Kámo, Já neumím s těma souřadnicema. You're stupid. Já jdu do minusu, x, y, z, já jdu do minusu, kámo, tak já jdu na druhou stranu. Kámo, já jdu do minusu i tam. No debil. Jdem těžký tryhard, jinak pokud si říkáte, kámo, zapni si ty shadery. Ještě neexistují na tady tu verzi, ale jakmile budou na tuhle verzi shadery, tak samozřejmě si zapnu, aby jsme měli krásnou vodu, protože budem bydlet opět na ostrově. Ono tady je strašně moc lidí, doufám, že mi nikdo nezabere prostě pozemek. To je jak, kámo, já nevím, v kolika devadesátkách, když lidi tady skupovali, kámo, ještě pozemky v Praze. Kámo, woo! My najdeme hned čestku, hned, nevím, koliká ta... Nevadí. To je úplně něco jiného. To je úplně něco jiného, než na rozjetým Mineru, kde jsem měl elitry a takhle jsem zmáčknul a letěl jsem. Hele, co je tohle? To nevykutám tímhle krumpáčem. Jinak v tomhle Mineru je novinka, kterou já nevyužiju, protože mám dual PC setup a lidi, když chodí k sobě, tak jsou nějaký speciální peky nám tady dali a můžeme mluvit spolu ve hře, ale já je uslyším, ale oni mě neuslyšejí, jo, protože já mám prostě dva počítače a na tom, na kterém nahrávám, mám mikrofon a na tom, na kterém hraju, ho jakoby nemám, protože všechno zvuk se přenáší do tady toho počítače a to je asi všechno, víc vám to vysvětlovat nebudu. Cestou natěžíme všechny dobrý rudy, který najdem, protože do začátku se nám určitě budou hodit. Určitě mi dolů do komentářů napište nějaký plány, který tady mám dělat, protože já vždycky vyhořel na Minecraftu v tom, že jsem nevěděl, kam dál se mám posouvat, jo, nějaký blbosti s redstonama mi ani nepište, jo, to budu ignorovat, to neumím. Ale nějaký ty plány musíme si společně říct, jo, nebo takhle, vy mi musíte poradit, co já vlastně mám dělat. To je parádička, kámo, my máme tolik železa, ryby, kámo, jdem pro ryby, já nevím, jestli to dám, kámo, to vypadá jak piraňa. Pojďte sem. Bombička, kámo. Kámo, tropical fish, ty nejdou žrát, že jo? Já umřu na hlad, kámo. Tady prostě kolem spavnu zabili všechny zvířata. Já jsem si připojil o 5 minut pozdějiš a kvůli tomu umřu. Kámo! To je hustý. Svítící meduza. Doufám, že cestou tady nepotkáme mimozemšťany. Kámo, uděláme zas farmu na tridenty. Hele. Yes, kámo, poklady. Hned v prvním díle. Prosím, ať tam je jídlo. Kámo, emeraldy, bomba, neutopím se, kámo, já se utopím, že? Neutopím. Oh, máme prut enchantovaný, au, já se utopím, ne, prosím. Oh, Unbreaking 3, takže ten prut bude mít až do konce dnu tohoto mineru. Jak poznám, že tam je ryba? Ty bublinky jako značí, že to je ryba?
Ow, ono se to renderuje ještě. Tak to jsme tady 100% první. Ty vole, co se děje? Mě bolej oči! Já jsem se bugnul! Dobrý. Kamo, zajíc, zajíc, yes, kamo. Puťa, puťa. Wow! First blood! Puťa, puťa, puťa. Kamo, z nich malých nic nepadá. O, ne, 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 oni tu jsou tyhle darmožrouti. O můj bože, ono jich je tady víc. Co, co to, kamo, tam jsou zlatý bloky na nich, že? Ne, to je sláma. Tohleto si musím zapamatovat. Oni jak si tady všichni píšou, kde budou bydlet. Musíme si ukořistit ten nejlepší pozemek. Úplně ten nejlepší pozemek. Tohle je úplně nejlepší chvíle, kdy si můžeme něco obsadit a pak to prodat. Za 60 diabloků. Jo, kámo. Budu vlastnit pozemky na mineru. Na tady té verzi lidi jsou ty nový kejvky, jo? To je ten důvod, proč se čekalo tak dlouho na Miner 2. Je to z toho důvodu, že jsou tady ty nový kejvky. Nazdar prcku! Ty je nějak moc malej, ne? Hej, musíme úplně všechny vykrást. Teď do začátku to potřebuje. Oh, můj bože, kámo. Tolik věcí. Tak moment, tohle nakonec nechci. Postel, berem. Nazdar chlapi, nazdar, co tu máte? To si taky vemu. Čus, farmáři, tak to si vemu, jestli dovolíš. Tak to je neskutečný start do začátku. Knihom, kámo, já jsem úplně čtenář jsem. On jak tu má koberec, to je mimochodem pěkný design, to si taky možná udělám pak. Oni tu mají prasata, to je úplně bomba start. Bomba start. Nazdar chlapi. Domů všichni, domů. Hej, já nedělám nic nezákonného, jo? Nech mě. Pavoučí spavner! Ten je dobrý, ne? Napište mi dolů do komentářů, co se dělá s pavoučím spavnerem. Pavouci jsou užiteční, ne? Bez tak všichni hledají už diamanty a takovýhle věci. A my teprve ani nevíme, jak bude vypadat naše bydlení. Co když tam, kámo, dělám takovouhle dobrodružnou cestu a pak zjistím, že ten ostrov bude úplně ošklivý a vlastně tam nebudu chtít bydlet. Přijde mi to hodně nekonečný. Treasure map, kámo, kámo, já vím, že jsem to farmil na mineru, já už si nepamatuju, co tam je. Tak, teď už jenom rovně, 1500 bloků rovně a měli bychom objevit v tuhle chvíli ten ostrov, na kterém se nespavnujou zombíci a bude mít pohoda, klídek. My můžeme sprintovat na lodi vlastně. Já se cítím, jak kdybych hrál poprvý ten Minecraft teď. Loď, kámo, my našli loď. Další mapa. Úplná bomba. Kam mám už enchantované věci. Curse of Vanishing, co to je, proč je to červený? Thorns 3, co je to? Thorns, já už to nepamatuju, ale je to určitě dobrý. Hele, jdeme, krávy, koně. Tohle bude zatraceně prospěšný místo. Tady bych si taky možná uměl představit žít. Na Miner 2 si postavíme barák, který si kam postavím jednoho dne v realitě. A jak je tady moc lidí, tak prostě se to nestíhá renderovat. Kámo, doufám, že se mi vyrenduje úplně nádherný ostrov, na kterém nebude ani jeden zombík. Ty piže, jo. Bude to bomba. Jo. A jestli tady dáte hodně lajků, tak tam budu mít prej hodně diamantů. Jsme tu. To je ono. F3. Yes. První krok. První krok na náš nový ostrov. Ukáž. Kámo, tak tady by mohl být jako takovej most. A tady bych si to mohl vykopat. A tady bych mohl mít barák jakoby ve skále. A tady by byl takovej podchod. A lidi by se mi jezdili lodí až ke mně k baráku. Já mám tu ty krávy, koukám. Ty kráso, já tu mám jeskyni. Ty kráso, to bude zajímavý. Projdem si to v rychlosti. On vypadá jako docela, že je velký. No rozhodně, tenhle ostrov je mnohem, ale mnohem větší než ten můj na Miner 1. Ty kráso, tenhle ostrov je jako obrovský. Kámo, to vypadá hezky. To vypadá hodně hezky. Woo, to jsem nechtěl. To je normálně sladká voda. Uvnitř ostrova, já mám v ostrově, mám normálně jezero, kámo. Hej, to bude nádherný. Já se strašně těším, až to uvidím ze zhora. No jasně. Hej, to vypadá strašně hezky. To je jak prostě bazének, jak je nějaká přírodní výřivka, nebo já nevím, jak to říct. To vypadá fakt parádně, možná bychom mohli mít i barák teoreticky tady v tom rohu. Jako ve zdi. Určitě se budu chtít jít brzo, možná v dalším díle, jít podívat do nějakých kejvek. Určitě si tady pod tímhle ostrovem objevíme tu novou kejvku. Doufám, že teda tady pod tím někde bude poblíž, ale tady je těch kraviček, to je bomba. Zároveň taky, ve chvíli, kdy vychází tohle video,
tak pravděpodobně budu streamovat, anebo od 8. Od 8 asi si myslím, že to zapnu, takže pokud nemáte co dělat a chtěli byste vidět všelijakou práci tady off video, kde vlastně to nebudu natáčet na videjko, ale udělám tady nějaký třeba základy na barák, tak to všechno budu dělat na streamu, takže budu moc rád, když dorazíte na můj stream a já tady půjdu kouknout ještě na tu poslední část a myslím si, že bychom to tady mohli ukončit. Já každou tu trávu, když budu chtít dělat bílou trávu, what the hell? Tak každou tuhle trávu musím nějak nahradit, že? Kámo, to bude na mega dlouho. Docela dost mi budou chybět elitry. Tohle je všechno strašně zpomalený. Já bych jako asi zatím bydlel nějakým způsobem tady, se mi to asi líbí nejvíc. Ten nejhezčí část ostrova. A tady bude mít i hned vchod do kejvky, kde doufám, že budou ty nový kejvky i. Na to se strašně těším. Au. Každopádně, přátelé, pokud se vám líbil tenhle díl, tak rozhodně neváhejte dát like, popřípadě odběr se zvonečkem, protože mám v plánu teď tady vydávat docela často teda miner a vydáváme do konce roku 2 videjka denně, takže dejte tam i ten odběr se zvonečkem, ať vám neunikne žádný nový videjko a napište mi schválně dolů do komentářů, do čeho se mám pustit co nejdřív, určitě půjdem do Nedru, který je povolený a půjdem pro kvarc, protože v tady tu chvíli chci stavět z kvarců a ne ze dřeva, protože nechci, aby mi to tady schořelo. A zároveň chci i bydlet jako v těch jeskyních. Takže tak. Zítra na streamu, teoreticky dneska, když sledujete tohle videjko, to můžeme probrat na livestreamu na Twitchi, takže určitě doražte. Já vám moc krát děkuju, že jste to video dokoukali až sem. Kdybyste měli zájem mě podpořit, tak klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch, zároveň i tady tu mikinu, která je inspirovaná Minecraftem. A jo, budu rád, když třeba i napíšete Ježíškovi. A to bude k dnešnímu videu všechno. Mějte se krásně a vidíme se dneska na streamu, jestli dorazíte. Čau, čau.